Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u další série našeho hladovění, čili Don't Starve, nově s datadiskem Shipwrecked. A doufám, že tato série bude delší než ta předchozí, protože tam jsem byl tak úžasný, že se mi tam podařilo umřít hned 3x během 6 dílů. A když jsem se teďka díval do márnice, tak jsem viděl, že nejdíl jsem vydržel tady s tou paní Wickerbottomovou. Tak jsem si říkal, tyjo, proč ji neskusit, třeba nám to pomůže. Hlavně proto, že zná spoustu věcí, že jo, a tím odpadne naše každodenní, tyjo, nebo každodenní, asi není úplně to správné slovo, ale to, jak jsme pokaždé scháněli to hloupý zlato, abychom si mohli postavit science machine, tak to nám teďka vlastně odpadne, že jo? Protože my si budeme moct postavit science machine rovnou, protože... Nebo postavit rovnou. Budeme moct vyrábět věci, na které je jindy normálně potřeba science machine, si budeme moct vyrábět rovnou, protože tady naše paní knihovnice je velice vzdělaná, že jo? Takže tu... koukněte na to, co všechno umím. Koukněte se na to, co všechno umím. To je nádhera. To je nádhera, že jo? Takže to vypadá, že bychom na to měli být mnohem lépe než předtím. Tak, tady flintíky. Tak, já bych si mohl vyrobit co? Krumpáč, že? A zmáknout tady nějaký šutry. Kde dostaneme svůj oblíbený nitr, jej. No. A další skvělá věc je, že si budeme moct vyrobit kladivo. Ne. Hammer, jo, na to potřebujeme nějaký větvičky a trávu. To bychom mohli zvládnout. A budu sbírat i ty mušle, protože já jsem na to minule úplně zapomněl a je to docela škoda, protože mi to mohlo zachránit život. Protože jsem se dočetl, že z mušlí jde vyrobit brnění, který je prý tak dobrý, že zabrání tomu, aby vás otrávil had, po případě pavouk. Takže tady tato informace mi mohla zachránit život. Nejhorší na tom je, že jsem tuto informaci měl, ale zapomněl jsem na ní. Haha, což je ještě hloupější. Tak. A já když si vlastně teďka vyrobím to kladivo, tak budu moct rozmlátit tady ty věcičky. Dostaneme dřevo. Dostaneme další dřevo. Tady dostaneme další dřevo. A tady dostaneme sadu na opravu lodí. A další skvělá věc je, že já si budu moct vyrobit hned ten větší batoh, že jo. Jenom na to potřebuju nějakých víc větviček a trávy. Což já nemám. To je problém. To je problém, takže to asi budeme muset odložit. A taky si budu moct hned vyrobit tu lepší loďku, že jo, takže potřebujeme vajny a potřebujeme spoustu dřeva. Takže děláme mačetu a děláme sekeru. Takže mačetou se vrhneme tady na vajny. Pak pokácíme nějaký ty stromy, ale to bych se radši vrátil pro palmy. Protože tady s těma jungle stromama máme dost špatné zkušenosti. Jo. Takže začneme tady těma velkýma. Ti nikomu chybět nebudou, protože můžeme rovnou zasadit, i když raději si asi ty kokosy nechám. Zatím nemám nějaký stálej přísun potravy, takže to bude taková jistotka. A když si budu moct vyrobit nějakou pořádnou loď i s osvětlením, tak se můžeme vydat na dlouhou cestu hned takhle ze začátku a najít si nějaký příjemný ostrov, kde bychom se mohli zabydlet.
Ještě koukám, schovaná tráva, která jsem si předtím nevšiml. Ale to mi stejně nestačí na batoh. Což je škoda, jo, máme vlastně tady ještě papirusy. Z toho si můžu vyrobit nějakou tu knížku. A tu si ani nepamatuju, co to vlastně umí, jo. Bobky, jo. To nějak urychluje ten růst farem. Což jako pokud nemáme žádný farmy, tak je nám to asi k ničemu, že jo. Nevadí. Pro začátek bychom měli... kolik potřebuju vlastně? To je 3 na jedno prkno. A já potřebuju 3 prkna, nebo 4 na jedno prkno? To je otázka. Já si teda vyrobím ten malý baťůžek zatím. Tak vypadá. Protože už se mi tady to hromadí. 4 na jedno prkno. 1, 2, 3. A jo, mám málo těch vajnů, ještě dřevo naberu, se mi bude hodit na ohniště a tak. A taky bych mohl nabrat nějaký ty šutry ještě, ne? Nebo si zatím vystačíme s malým ohništěm, mám málo trávy na malým ohniště. Takže asi spíš poberem ty šutry, těch je tady dost. No, ty flinty se taky budou hodit na nějaký další nástroje. Už se smívá. Což mě nějak extra netěší, ale zase nemyslím si, že bych se musel nějak něčeho bát. Ještě si můžu vyrobit lopatu a dělat si nějaký ty... vykopat si tady píseček. Vezmu tu mušlí. A hned se podívám... kolik mušlí potřebuju na to brnění. Protože bych si ho jakože rád co nejdřív vyrobil. Takže asi tady rozděláme oheň. A udělám si nový krumpáč. Neudělám si nový krumpáč. Nemáme větvičky, takže krumpáč nebude. Dámy a pánové. A dres. Ne, to bude asi ve fajtu. Ne? Jo. 10. To je docela dost. No ale tak snad to bude stát za to. Lopatu si taky nevyrobím, že jo, nemáme větvičky. Jají, to je průšvih. No, tak budu muset přečkat noc tady. Nudně. A uvidíme se asi ráno. Tak, je ráno, bez vám. Můžeme se vydat na ty, na majny. Abychom si mohli postavit megaloď. Megaloď. Tak, ukládej. Když si to stejně potom nemůžu načíst, tak nevím, proč to ukládáš. Když umřu, tak je po mně. Tak, ale tady ještě pokračuje pláž, takže tady by možná mohly být ještě nějaké ty větvičky. A dublonky tady máme. Bezva. Jo, super. Jenom jedna větvička sice, ale to na nějaké úplně základní nástroje stačí. Já to jenom ještě tak rychle proběhnu. Jestli tady není něco užitečného. Jo, tady je další pláž. Tak, jde po mně had. Ale se na něj asi vykašlu. Nemám na něj náladu. Ne, že bych se ho bál, jako tady toho, to si dáme úplně v pohodě, když je sám a není jedovatej, tak mě až tak netrápí. A budem se podívat ještě tady do dalšího cípu ostrova, kde je další pláž, jej, bezva, takže tady... máme pláží, jak ty v nějakým letovisku. Jenom teda nejsou tak přeplněný. Tak. Já si můžu vyrobit rovnou lano, že jo? Lano. A co bylo potřeba ještě?
Jo, seaweed. Tak tu jsem tam viděl, že to by nemělo dělat problém, takže já si tady naberu ještě nějaký poslední suroviny. A vydáme se na moře. Protože momentálně si myslím, že mám úplně všechno, co můžu potřebovat. Kromě jídla. No, mám tam nějaký kokosáky, takže na tom budeme muset chvíli přežít. Ale jak se tak koukám, tak nějaký jídlo by se mi hodilo, protože ho zase tak nějak extra moc nemám. Teda nemám, jakože mám málo žaludku, čili hodně hladu. Tak já si tady naberu ještě tým. Šnečky, šnečky, vystrž růžky. Tady je tady krásných surovin, který si chci všechny nabrát. Nevím, co mám vůbec odcházet tady z toho ostrova, když je tady tak krásně moc všeho. No. Tak, vydáme se někam jinam, že jo. Vždycky se můžeme vrátit, pokud mezi tím neumřem, že jo. To se pak nemůžeme vrátit. Tak já vezmu tady ještě větvičku. Tady tu trávu. Tak. To je těžký to nepozbírat. To je, když kolem toho jdete, tak to musíte přece vzít. To by byl hřích to tady nechat. Jo, ještě tak jo, vezmu ten flint. A tady to ten zbytek nechám ležet. Tak, kašlem na to. Děláme loď. Skáčem do lodi. A plujem. Super, tady máme hned ty řasy. Takže šup řasa jedna. Ještě potřebujeme jednu řasu. Šup řasa druhá. A můžu si vyrobit super brnění. Tak, tady máme připravený. Kdybychom se chtěli pustit do nějakého boje s hadama nebo s pavoukama, tak to můžeme rychle nahodit a jít do nich. A to by nás mělo ochránit před tou jejich jedovatostí. Protože to už je něco, co nás dvakrát skolilo. A jednou jsem na to teda tak jako naběh trochu sám. Ale jako, no, nečekal jsem to, no, že mě takhle jako z první otráví a pak už to bylo víceméně jedno. Jo. Říkal jako, stejně jsem otrávený, protět můžu získat jedině, takže zabiju to jedovatýho pavouka. Tak jsem neměl už nějak moc co ztratit, že jo. Surfujem. A tady už je zase mělčina. Takže chytnem a poslední vlnu. Tak. Tak jsem z toho trošku zmokl. Ale tyjo, tak tady máme další a opice. Ježišmarja. Ale je tam zlatý šutr. Ale opice tady tyjo. Že se mi tam ani nechce stavět. Zlatých šutrů je tam víc, no. Ale ty já teď nějak akutně nepotřebuju. Tady je nějaká ta zaplavená toto. Tam se nedá asi jo, dá se tu proplout. Rybičky. Bezva. Ale já budu muset někde přistát, protože už nám pomalu toto zasíná světlo. Tyjo, tady zase slyším ty hady. A všude jsou opice. Jo, dobrý, tady je pláž. Takže zabydlíme se na pláži. Tak, šup, rozděláme oheň. Peču si asi ty řasy. Jo. To bude nejlepší. Musím se najíst, protože hladovím úplně nechutně. Tam je nějaká ta sopečná tato. Takže tak, najíme se kokosů a hned jsem na tom líp. A myslím, že počkám asi toto do rána, protože tady tak můžu zebrat flinty a to je tak všechno, co dneska zvládnem. Všechno ostatně moc daleko. Můžu vzít ještě mušli třeba. Teď už je to úplně všechno. Takže počkáme do rána a pak budeme zase pokračovat, že jo.
Ještě, že jsou ty noci tak krátký, že jo? Zvlášť, když to člověk popožene kouzlem editace. A jdeme se podívat tady na tady tyto věcičky. Co, dá se z toho vymlátit zlato? Ne. Tak, to nemůžeš, ale tady z tohle určitě zlato vymlátíš. To by se nám hodilo. A... Ja, tak tady toto nejde rozmlátit. A k čemu to je dobrý teda? Když to nejde rozmlátit. Pavoučci. Takže bychom se pustili do pavouku. Tady spousta šutrů, spousta flintů. Což taky není špatný. Mě teda teď momentálně zajímá zlato. A tyjo, tak super. Protože, no, potřebujeme 5 kousků zlata, že jo? Jeden na Science Machine a 4 na ten Alchemy Engine. A to by mělo být pro nás úplně všecko. Co to bylo za divný zvuk? Mám pocit, že tu žije něco. Nevím co. Ale asi to nebude úplně... Já nic tady nevidím. Tak buď se mi to jenom zdálo. Nebo se to umí dobře schovávat. Tak nepřihlídl jsem nějaký šutr, zlatý. Jo, ale tady je jeden. Bezva. Tak máme 5 kousků zlata, to je všechno, co potřebujeme. Dokonce 6. Nice. Takže tady už se nemusíme déle zdržovat. A kde jsem nechal loď? Tady jsem nechal loď. Můžeme se vydat dál, jen dál. Nevím teda kam. Naskoč. Tak. Hele, tady jsou nějaký ryby. Možná jsem si mohl tam mrknout na ty pavouky. Kdyby se mi z nich pod... Hele, tyjo, to jsem přehlídl. Tady je touchstone. Haha. Tak. Kdyby bylo nejhůř, tak máme jeden život navíc. Jo, hele, tyjo, to jsem zapomněl. Musíme toto. Pokácet pár stromů tady. V první řadě. Jo. A musíme udělat přípravu. Přípravu na případné znovuzrození. Protože možná si to pamatujete. Možná si to nepamatujete. Možná jste to ani neviděli, protože se mě v té době ani nesledovali. Ale stala se mi jednou taková veselá příhoda. A to, že jsem sice měl touchstone, ale umřel jsem jakože večer za soumraku. A... Máme vajíčko. To je dobré, vajíčko je dobré. Vyhodíme nitr. Tak, to nikoho nezajímá. A strom můžeme zase zasadit. Tak, zasadit. No a znovu zrodil jsem se teda taky. V noci, že jo? Tak jo, ten je červený, to zvládnem. Těsně vedle, kámo. Počkej, já mačkám blbý to tlačítko. Tak. A máš to za sebou. No, mě pořád někdo přerušuje, takže zrodil jsem se prostě znovu toto v noci. A já si teďka možná dám to brnění, kdyby tady z toho spadl ten jedovatej. A jak jsem se zrodil, tak přišla tma a hned jsem zase umřel. Protože proč? Protože jsem neměl nic, jak bych si udělal oheň, žádný zdroj světla, žádnou obranu, vlastně vůbec nic, že jo? Takže to byl zásadní problém. Ale jestli tak dobře počítám, tak mi pořád chybí nějaký dřevo. Takže já tady
seknu ještě nějaký stromky. Ty jo, jenom jedna kváda. To je. Tak, bezva. Opice. Opice mě začínají štvát. Neznám je ani dlouho a už mě začínají štvát. Takže se tady zakempíme. Kladivo mám, že jo? Super, já mám kladivo dokonce, takže to je bezva. Otázka je, jestli se tady nemám rovnou zabydlet. To by možná muselo být špatné, jo. To je, tak si dej semínka. A prkno. Prkno. To znamená, že můžeme postavit bednu. A do bedny pak naházet nějaký tyto surovinky. Ty-ty-ty-ty-ty-ty. Jsem mohl pokácet tady, že jo, ty stromy. A nemusel jsem tam zápasit s těma hadama. To je další. Já budu muset rozdělat oheň, takže já tam možná udělám rovnou ohniště, to bude asi nejlepší, že jo. Tak, novou sekeru potřebujem. To bude asi úplně nejbezpečnější. Tak, jedem. No. Bezva. Takže měli bychom nějaký základní věcičky. Takže ohniště. To je uděláme hned tady. Tak. Můžeme zlikvidovat tady ty. Z toho dostaneme prasečí zadky, které jsou super. Z toho se dá postavit taky spoustu zajímavých věcí. Pokud se nepletu, tak takový ten hodně velký batoh, který vás sice zpomaluje, ale vleze se do toho strašná spousta věcí. A zvlášť, jestli se budeme plavit na lodi, tak nás to ani nějak netrápí. Tak. Můžeme. Tak, kolik tam dáme? Ty, jak se to rozděluje? Tak. 5. Necháme tam 5 dřev. A já se podívám, co se dá vyrobit. Našla taková ta helma nadupaná, že jo? Helma z prasečích zadků. To vypadá dobře. Já mám hlad, já bych měl něco sníst, takže určitě si dáme tady ty. Ale já myslím, že pro dnešek už to bude stačit. Vy se mějte krásně. A já myslím, že budeme příště pokračovat tady v těch našich paškálích. Zatím to vypadá docela dobře, bych řekl. Takže mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!